Tak, milí fandové brašnářství Tlustý a spol, vítám vás v dalším živým vstupu. Dneska trošku netradičně, nejsme sice v restauraci ani v žádný jiný podobný kapitule. Jsme v dílně, máme roušky, aby jsme byli košer. A já mám dneska pro vás takovou věc. Je sobota, všichni jsme samozřejmě na home officech, nevím jak vy, my teda z půlky, jo, ty, kdo mají samozřejmě šídla v rukách a kladiva, tak ty jsou u stolu, dneska už jsou doma, ale ty, kdo jsou na home officech, tak většinou na těch home officech mají lepší či menší pořádek. A my jsme si tak říkali, jak bychom trošku skultivovali ty naše home officy, každý si teď tu kancelář trošičku doma chce trošku vyčinčat, vylepšit. A vymysleli jsme, před několika dní jsme to už uvedli, že budeme takovou věc dělat, vymysleli jsme něco, co hezky zpříjemní a skultivuje prostor na pracovním stole. Prosím kameru, jestli by byla moc hodná, ukázala to trošičku zblízka. Takováhle hezká podložka vznikla díky vlastně té koronakrizi. Takže před rokem už po nás, nebo před půl rokem po nás x lidí takovouhle věc chtělo, my jsme pořád nevěděli, kudy do toho. A vlastně přišli jsme na to, že když vezmeme určitý specifický typ kůže, která je zapravená takovým těžším střikem, říká se jí chromočiněná kůže, tak vlastně, že ta kůže má takové vlastnosti, které jsou velmi příjemné. Zaprvé je taková měkčí, je to velmi příjemný vlastně na tyhle ty karpální tunely, je to teplý, to znamená, kdo má z vás třeba nějakou skleněnou desku doma nebo něco takového, co se celkem prodává a je to chladný, tak tohle je velmi příjemný, je to měkoučký. Vypadá to hezky, máme to teď v několika odstínech, v několika velikostech. Říkali jsme si, jakou velikost uděláme, zvolili jsme nakonec 40 cm velikost na hloubku, protože stoly jsou většinou 60 až 80, takže pokud doma máte laptop nebo nějaký takovýhle počítač, tak si myslím, že to je optimální velikost. Na šířku děláme různé velikosti. Metrovku děláme 80, 60, kdo by chtěl. A tahle ta podložka je příjemná v tom, že neklouže. A my jsme udělali takový trik a vlastně dolů jsme to podlepili něčím, čemu se říká gumokorek. Je to za prvé je to teda izolace tepelná, za druhý to neklouže a za třetí je to měkký, je to pružný. Takže vlastně ta kůže má ještě tady 2 mm pod sebou podlepeno tímhletím gumokorkem, což je vlastně jako ekologický materiál, který je směs rozemletého korku s pryží a je to vlastně udělaný tak, aby to fungovalo právě pro tyhle ty izolační a prostě, aby to byla dobrá podložka. Tak, takže to vám dneska chci ukázat. Myslím si, že to je docela podařená věc. A díky tomu, že ještě jsme použili tenhle ten typ kůže, tak taková obvyklá věc, že jo, máte kafe, máte vodu, ježiš, ono se to vylilo. Voda a kůže, víte dobře, že se moc nemají rádi. Tady to vypadá tak, že když to prostě utřeme, tak ta kůže nemá nasákavou vlastnost tím, že je zapravená, nějakým takovým hydrofobním nástřikem a vůbec je to typ materiálu, na kterém vlastně nevznikají potom žádný fleky. To je velmi příjemný na tom. Jo? Já kafe na to teď dělat nebudu, protože ho chci vypít za chvilku, ale s tou vodou je to velmi příjemný, opravdu to funguje velmi, velmi dobře. Samo nás to potěšilo, protože prostě kůže se nemá ráda s vodou, takže to je taková dobrá vlastnost, příjemná, to takhle ještě utřu, nicméně na běžný třísločiněný kůže by vznikly fleky, tady nic není. Tak, na našem webu www.brašnářství.tlustý si to můžete objednat v těch předefinovaných velikostech, já jsem si tady ještě vzal různé barevnosti, takže ji děláme třeba v takovýhle tmavou modrý, hezký, pak ji děláme v koňakový, taky to vypadá pěkně. Tak, počkejte, já to tady trošku přenastavím. Tak, v koňaková vypadá taky velmi pěkně, ne teda k takovýhlemu typu stolu, ale třeba na nějaký dřevěný stoly si myslím, že to bude moc hezký. Kdo by měl potom nějaký tmavší stůl, máme tam i bílou. To je taková hodně, hodně avantgardní, bych to tak nazval, prostě něco, co se v obchodě nedá moc koupit. No a pro dámy tady máme jednu takovou velmi příjemnou, říkáme ji blush pink, což je zkrátka taková světlounce růžová, tělová,
mezi dámama velmi oblíbená barva, taková jemňoučka. No a kdo by chtěl takovou neutrální, tak jsme zařadili do té nabídky i šedou. Šedá je zase taková módní, velmi teď trendová barva, velmi se používá ve všech možných variantách. Tmavší, světlejší, kdo by chtěl se konzervativní věc. Tak. Samozřejmě není to jenom do home officeu, tato sada kožených podložek, nikde jsme to moc neviděli na trhu, tak jsme to udělali. Myslím si, že to je teď velmi praktická věc i třeba do kanceláří. Zkrátka, když někdo chce třeba do firmy udělat unifikaci a ty pracoviště nějak trošičku vybavit něčím hezkým, pohodlným pro lidi, nebo když přichází někdo jako nový pracovník, dát mu to jako dárek, fantazii se meze nekladou. Takže v každém případě na www.brašnářství Tlustý v oddílu, myslím si, že to jsou podložky, pouzdra a tak podobně, to tam najdete. Můžete si to objednat, dodáváme to i teď v rámci předvánočního prodeje, takže už je to zařazený do našeho sortimentu a tím pádem na to platí teď vánoční akce, předvánoční, kdy dáváme 15% slevu a když někdo zadá Vánoce 15, tak a objedná si tu podložku, no tak zkrátka jí má o 15% levnější. Tak já doufám, že jsem vás tímto potěšil v tomhletom neveselým čase. Aspoň trošku si to pojďme udělat příjemný doma nebo v kancelářích, pokud musíte být teda v kanceláři. Je to na vás. Snažíme se vám taky trošku víc vstříc takovýhlema různýma drobnýma finesama. Takže budeme moc rádi, když si to objednáte. No a přeju vám hezký sobotní večer, méně starostí, více radosti. V neděli bude prý krásně, takže mějte se pěkně, běžte ven a přeju vám příjemný nakupování u nás a hlavně pevné nervy. Naschledanou.